Ahoj Smečko, existuje několik povolání, které jsou zaměřené na pejsky, jako je veterinář, fyzioterapeut, trenér, ale co když přímo pejsek má svou vlastní práci? Pojďme se v sekci Pes v práci podívat na to, jaký jsou ještě jiný odvětví. Mojí kamarádky pes vykonává práci vězeňského psa. A proto jsme dnes ve věznici. Ráda bych vám představila moji kamarádku Juditu Plánerovou. Dobrý den. Která byla se mnou v Rumunsku na mistrovství světa záchranných psů a pracuje právě tady s maličkem ve věznici. A jak vypadá váš běžný den? Tak náš běžný den vypadá tak, že když ráno vstanu a přijdu na psinec, vyzvednu si oba dva služební psy a první, co udělám, vezmu je na procházku vyvenčit a proběhnout. Potom je vracím zpátky na psinec a pro mě začíná den tak, že se musím věnovat činnostem, který mi přísluší. To znamená jako SPD připravit si drogy, mobilní telefony, to, co budu potřebovat pro práci. Potom, co se týká přípravy pro ostatní psy, to znamená připravit krmení, připravit na venčení a na úklid kotců. A pokud tady, protože dělám zástupce vedoucího inspektora, tak když tady není, tak musím se věnovat přípravě práce pro ostatní psovody a administrativě. Pokud tady šéf je, tak buď vypomáhám kolegům, co se týká čištění kotců a venčení ostatních psů, a nebo zase nějaká ta administrativa. Většinou tuhle činnost končím kolem 9:30 hodiny ranní a potom už začíná naše práce s maličkem. Vyzvednu si ho. Náš běžný den vypadá asi tak, že kolem 10. hodiny přivážejí poštu a balíky. To je naše hlavní náplň každodenní psů specialistů. Je potřeba veškerou poštu došlou, včetně balíků, nechat psem prohlédnout, zkontrolovat, jestli se tam nenachází návykové látky, anebo v mém případě i mobilní telefony. Po ukončení tady té dopolední práce, což bývá mezi 11. a 12. hodinou, míváme pauzu, i já, i pejsci, a na další se domluváme s kolegama drogařema. Buď to probíhají prohlídky uvnitř ve věznici, to znamená, musí se prohlížet cely, prohlížejí se auta, které projíždějí do věznice, prohlížejí se odsouzení, kteří se vrací z venkovních pracovišť, a prohlížejí se odsouzení po návštěvách, to bývá většinou v odpoledních hodinách, kteří se vracejí z vnějších pracovišť a mohlo by tam hrozit, že by si nějaký látky dovezli sebou. A co se týká návštěv, tak se kontrolují vězňové po návštěvách, kteří se vracejí na svá oddělení, aby u nich nemohlo dojít k pronešení ať už mobilního zařízení nebo omamných psychotropních látek. Takže teď jsme vstoupili do prostoru balíkárny, jinak do místnosti na výdej balíku pro odsouzené. Moje práce a maličkovo tady spočívá v tom, že veškerý došlý balíky je potřeba nechat projít kontrolou, detekcí psem, jestli obsahují nebo neobsahují omamné psychotropní látky nebo mobilní telefony. Ta práce je taková rutinní, každý den podobná, jediný, co se mění, vždycky dostává vzorek a po každý jinde. Může ho dostat, až pokud očuchá balíky, tak založíme kontrolní zálož, nebo vzorek dostává na jiný místo, než jsou balíky, nebo ten vzorek tam není a až když odcházíme, tak vlastně v další místnosti, kde je chodba, tak si ten vzorek může najít. Ale u malička se osvědčilo to, že při každé práci má kontrolní zálož. Tak kvůli bezpečnosti při práci, ať psa i mojí vlastně, tak u starších psů už nepoužívám vzorek drogy jako takový, používám napachovaný buď plastový pytlíky nebo filtry.
nebo odličovací tampony a nebo aratex. To jsou většinou látky, které dobře přijímají pach té drogy a já se nemusím bát, že když schovám ten vzorek nebo tu látku někam, kde je málo prostoru, odkud bych to třeba nemusela dostat, nebo může se stát, že pes se dostane až tomu vzorku, tak neublíží to ani psovi, ve své podstatě pracuje jenom s pachem té látky, nepracuje s látkou jako takovou. Pokud používáme drogy v originále, vždycky jsou baleny, ať už v plastovém sáčku, kde nám přichází přímo z výdejny drog s pečetí, ale potom se ještě dávají další obaly, buď jsou to plastové krabičky, nebo zase zatavíme to ještě do dalšího pevnějšího sáčku. Je to hlavně kvůli tomu, aby nedošlo k poškození toho vzorku, aby se nám nerozsypal a hlavně, aby nedošlo ke kontaminaci anebo rozsypání v místech, kde to nesmí být. Tak teďka vidíme při práci mladýho pejska, sedmiměsíčního, který už má navtiskanou látku, jedná se o marihuanu. Ty pracoviště, které má připravené, jsou přizpůsobeny jeho věku a jeho naturelu. Ve své podstatě nám jde o to, aby se setkal s různýma druhama schovek, ale když řeknu v laboratorních podmínkách, ne v kontaminovaných místnostech, a ten pejsek se učí jednak si tu drogu nahledat a jednak ji označit, což je vidět tam, kde zapíchne čumák a zůstane stuhlý, tomu se říká vystavování, a tak on tu drogu značí. No a ještě mě napadlo, že bychom otestovali malíčka na našem tlapka telefonu, takže jsem tady našla takovou schovku, že to schováme tady jakhle pod paletu a uvidíme, jestli to najde. Judita se svými psy častokrát umisťuje na předních příčkách různých závodů. Její psy se tak můžou pyšnit několika tituly, jako je mistr Rakouska, vícemistr Slovenska, mistr světa a další. S Ivánkem a Malíčkem splnila nejtěžší zkoušky a testy. Drogový atest Policie České republiky i vězenské služby, atest na vyhledávání drog a mobilních telefonů a atest Ministerstva vnitra na vyhledávání v sutinách. S Juditou a Malíčkem jsme vás provedli jejich pracovním dnem služebního psa vězeňské služby. A příště se podíváme zase na další zajímavé psí povolání. Tak tlapku na to!